6 lidí jdu reagovat na starší song od Iza, jmenuje se Melange a je tam Izo a Nick. A je to vlastně více songů dokopy, jo, v tom klipu. Melange je látka nacházející se výhradně v hluboké poušti planety Arrakis, která prodlužuje lidský život a poskytuje svému uživateli mimořádné psychické schopnosti. Díky svým vlastnostem a náročné... To už od prvního záběru víte, že to bude nějaký kvalitní klip, jo. ...těžbě jde o nejcennější látku ve vesmíru. Koření všeho koření. Zajímavé. Jinak musím se přiznat, že Iza jsem neměl začátku rád a potom se mu přišel trošku víc na chuť, protože to zandal tou kvalitou i videoklipů, i songy. Některé byly v pohodě, jo. A ten videoklip, to jsem čuměl. Já říkám, ty vole, je to fakt český videoklip? Od rána, panáky, panáky, jsem fakt ta tráva, co tě rozeká jako Bagdad, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, jedu jak RX, sedu more Mazda, na míru cedíš, od more celý bazdown, to legandě, že mi způsob... Všimněte si, že to není úplně New York, jo, nebo nějaké luxusní prostředí, jo, je tam někde mezi panelákama a... nebo co to je, nějaká pitovna a vypadá to i tak, jakože dobře v tom klipu, jo. Možná je to i tím rapem a možná je to i, teda určitě je to i tím, že se to prostřihává furt, jo. A pokaždé za každých 10 sekund nebo 20 vidíte jinou scenérii. Půjme dalej. Byla astma, ha, ha, ha. Směju se po každý, když jedu do banka. Cokoliv, co řeknu, jsou fakta. Cokoliv, co řeknu, je pravda. Ledovej jsem Kilimanjaro. Vydělává cash, to je sranda. Nelidion plus, moje oblíbený number. Krytek na ně live, celá banda je tupa, je mandem. Nahoře, plnej měsíc, more kamdem. Potkáme se venku, na rohu u večerky. A flow, originál, jak Kroky nebo Kendrick. Nebo Bendik. To je dobré, že on říká fakt u večerky a tam je nějaká večerka u Tiny, nebo co to je. A jsou tam fakt všichni. A zase je to jiný záběr, jo? Je to to rybí oko? Nebo jak se jmenuje, ten záběr, prostě je to GoPro točené, a což se mi taky líbí, jo, že to je fakt videoklip, který je rozmanitý. Sněl jsem o Bentley, ale teď je líp, než kdyby byly dvě. Cash, sleduj, jak to mladý umí točit. Cash, těch to bylo všechno na low budget. Baller, budu teprv teď koukej, cítí, nikdy nevěděla, že já budu tak dobrý. Jsem OK, jsem všude, ale tajnej, jsem moralouký smou. A líbí se mi prostě, jak Milion Plus pracuje, že tu má jako firmu, jo, a to je dobrá myšlenka, jo, prostě makat, makat, makat a potom se ty ovoce prostě dostaví, dřív nebo později. Zdraví je clouží, ať nemáme nouzi, jen Bůh může soudit, je jednoduchý zabloudit. Strouhám, strouhám, sej, to je gouda, ti myslím, cash, myslím, tady vypadá jak Joker z toho filmu Sevražedný oddíl, jo. Jak je od krve a prostě taká scéna. Jediný, co mám, je mý slovo a koule. Měli jste si krysu nechat a pustit ten kodak a jsem hitman, to mimo na gun. Mám bandánu na křichtě a žádný gun. U sebe nemám a možná je sám. Fízlovi nikdy já nezazpívám. Nezajímá mě barva tvý kůže, ani more děsty si vegan. Asi jsem z jinýho světa, chci zpět na svou planetu, nemůžu čekat. Otevřu dveře do mory, je melon, jediný po čem jdu je melanč. Jdu 24 hodin v kuse jako lemán, s flipu jsem stříženej, Norris a Seagal. Život jako movie, já ču za tě bad nebo... Jak říkám, důležité i v dnešní době je udržet pozornost. A když budete fakt každých 20 vteřin měnit záběr a scénu, tak ty lidi si řeknou, ty vole, co to zase je? A než se stačí prostě zakoukat, tak se to zase změní, jo? To s tou, že je dokonce jiný song, jo? Předtím to byl Melange, teď je to El Camino. Takže i to je důležité měnit tu hudbu a takhle. Pálen jak sluzí, neprodávej svoji duši, ne. To řeknu platí a svý slovo nikdy neruším, ne. Můj rap se rovej jako sluší, kamoši, furt se tě, kdy už je pustíte. Seru na slávu i čísla, vyrážem hledat za skrajní význam. Doma jsem tam, kde jsou mý lidi, není to místo. A jestli ti mý texty nedávaj smysl, to chápu, nezažil jsi nic, nebyl jsi tam s náma, černý vráně, černá vrána. Fakt to dělají jako kdyby podle návodu, tyjo, takhle by se fakt měli točit videoklipy v dnešní době, protože hodně lidí neudrží tu pozornost, hlavně ti mladší, jo, a proto funguje TikTok, jak funguje, a Instagram se mění a i klipy se takhle mění, no.
kudly v zádech, mám tam po nich díry. A zrada nejvíc bolí od těch, co máš ve svém týmu. Ale všechny jich život nese vítr, fakou v každá krysa, fakou v každej fízla. I ty přechody jsou samozřejmě výborné a teď je na řadě Nick Tendo, tak si to pojďme užít. Chápete, vrtulník v klipu, jen tak. A vlastně celý Milion Plus podle mě si uvědomili, že klipy jsou strašně důležitá věc, jo. Někteří rapeři ještě předtím, než přišli a takhle, tak nedělali moc klipy, nebo na to srali prostě. A oni si uvědomili, že fakt ty klipy jsou důležité a ten YouTube je důležitý. Víte, co mi to připomíná? Fortnite, ty vole. Prostě v první minutě je to úplně jiná skladba, úplně jiný vizuál, než ve čtvrté minutě nebo páté minutě je to taky úplně jiná skladba, úplně jiný vizuál, ale nazývá se to stejně. Jo, to je prostě Fortnite. V každém roce to vypadá úplně jinak, ale nazývá se to stejně ta hra. Někdo vám může říct, že se mu líbil Melange a myslí třeba ten začátek, jo, jak je tam ISO na stole a je to takové jiné. A někdo vám může říct, že se mu líbil Melange a myslí třeba tenhle ten konec s Nickem. Prostě ten song je tak jiný a možná i proto má tolik zhlédnutí, jo, 22 milionů. Kotě protáhnu ti krk jak host, proutí se, když hledě můj song. Rameň na zleba doprava je tans. Já, jo, mám cepton, alo, alo, odon. A celý klub, ten, co je s náma, zleba doprava mám. Víte, to zní úplně jinak, jo, než na začátku a to se mi taky líbí, jo. Ten taneček taky vypadá luxusně, jo. To je taky výborný záběr, jak se to točí ta kamera okolo nich. Prostě jedna scéna si dá druhou a vytváří to úplně fakt vysoce kvalitní videoklip. Jinak na stejném principu funguje též videoklip Česká Florida od Robina Zuta, ale ten se mi až tak nelíbí, protože důležitý je i ten rap a i ta síla té hudby a skladby a proto se mi Česká Florida až tak nelíbí, i když to funguje na stejném principu, jo, v tom klipu střídají se prostředí, střídají se hudba, jo, můžete si všimnout fakt jako podobných věcí v těch dvou věcech, akorát, že tohle je o hodně lepší. A fakt jsou tam části na zamyšlení. Třeba říká, že do nosu už ne a že bude jenom hulit, což jako doporučuji asi taky, že
spíše nebrat žádné drogy a když už, tak jenom hulit. Prostě takové skladby se vytvářejí jednou za čas, protože je to strašně komplikované ten klip a strašně komplikované dát 4 skladby fakt do jednoho projektu, ale prostě takhle se to v dnešní době dělá, jo, furt přepínat scény, furt tam něco mít, aby to zaujalo, jo, buď v Poutech, Izomandiase nebo Nika ve Vrtulníku a musí to prostě zaujmout a ten člověk si musí říct, wow, co se to kurva děje. A já to fakt jako, že uznám, že je to ústej z hlediska toho klipu, protože jsem na ty klipy taky ujetý trošku. Však neznáte. Dobré, to byla druhá reakce od Stromku. Můžete mi klidně napsat, co byste ještě chtěli za reakci ode mě. Já budu jen rád za nějaký tip. Zatím čest.